To nás mi chvilinko trvalo Bčko na mašinu, to bylo vidět. Nicméně tady není potřeba tu vodu dávat tak úplně strašně rychle, protože je potřeba napojit Cčka až za tím raportem, zakleknout ten rozdělovač, to všechno se povedlo. Časový rád běží, oba terče sraží. Já myslím, že budeme kolegy a podpoříme samozřejmě i hasiče ze studené loučky. Tak tenhle start už byl v pořádku. Lišnice má vyběhnuto ke svému prvnímu pokusu tady v Moravičanech. Takže pojďme podpořit i holky z Palonína. Vítězky poslední dvou ročníků tady 2014-2015. Trošku tam bojujeme na spoji Savic, ale ten už se teďka povedl. Vždycky chápete, proč tady v Moravičanech je ta deska za strojem. Jak jsme vždycky měli kameny, ať tam všechno je v pořádku. Takže počkáme na sestřík. Země koulí, rozdělovač napojen a teď už rozhodíme to hadí hnízdo a budeme čekat na výsledný čas. Start v pořádku, lišničtí borci, lošiští borci mají vyběhnuto, já se omlouvám. Možná dneska budu chvilinkama kecat nesmysly, protože mě tak neskutečně bolí zuby, že jsem tak nadopovaný práškama. Až opravdu mi to nemyslí, mě to nemyslí normálně, do prášku mu dojde. Mě omluvte, tady je všechno napojený, rozdělovač ještě pro jistotu potažen, čekáme na stříkání do terců, to se povedlo, časový nám stojí. Takže máme odstartovány polednice z Lišnice s výpomocí z Moravičan. Dopředu vyběhnuto hodně slušně, teď jenom rychle přes ten globus. Tak klasická béčkařka, která tady teď nosí jenom proudnice, už má doběhnuto dopředu, všechno máme za praporkem, teď jenom rychle napojit. Zatím nepovedlo nabrat vodu, ale tenhle ten stroj umí sát hodně rychle. Tohle bohužel byly cenné vteřinky. Takže orkyně z Klopiny mají vyběhnuto. Ke svému prvnímu pokusu tady, trošičku jsme se tam zdrželi na košičku. Ale to tady celkově tak úplně nevadí. Ještě se nám nedaří spoje na Savicích. Koukám dopředu, tam je pilná práce na rozdělovači, teď už je ten spoj v pořádku, i na rozdělovači máme spojeno, vidíte, že voda jde okamžitě do produce. Tentokrát start v pořádku a to jim opravdu nenatržuju, byť to je manšaft, za který běhám i já. Košiček luxusně v kádi, je tam výpomoc z Lišnice na spoji Savic. Nedaří se na tom spoji úplně, teď už to vypadá, že se Savice chytla, dopředu máme spojeno. Voda už se řídí Cčkama dopředu, bohužel už jsme jen okolo 30 vteřin. Oba terče máme sražený. Máme odstartováno, pojďte podpořit sousední mančát veterány z Palonína. Tohle bude zajímavý, zvědavej kam doskáče ta půlspojka z pravýho proudu. Ale borci to mají země naběhnutý. Rychle to připojí na rozdělovač, kde už je voda.
Ještě se nepovedlo. Teď už je to v pořádku a voda jde i do pravého proudu. Nalevo už budeme mít pomalu sraženo. Zatím se tak ještě nestalo, takže... Už to bylo všechno v pořádku. Vyběhli dopředu, někteří dozadu. Zapojení za praporky proběhlo. Dobře? Výborně. 21, 22, 23, 24, 7. Start v pořádku, máme veterány vyběhnutý směrem k základně. No a i veteráni z Křemačova samozřejmě musí napojit rozdělovač až za tím žlutým praporkem. Proudaři sprintují dopředu, vodu už máme v prvním Bčku. Teď to tam jenom rychle cvaknout. A to je to, o co tady Boravičané jde, o to rychlé napojení na rozdělovač. Všechno v pořádku, signalizace strojníkovi. Voda se nám řízí dopředu, časový dá bohužel ještě běží nalevo. Máme sraženo až teď. Tak zaplať pánu, teď už je to všechno v pořádku. Veteráni z Pavlova mají vyběhnuto dopředu, košíček v kádi i ze Savicí samozřejmě jak jinak. Spoj už je taky v kupě, teďka jenom rychle napojit ty C-čka na rozdělováč a nahnat vodu dopředu. Trošku se nám tam sekl pravý proud do ten praporek, ale borci to už roztáhli. Myslím, samozřejmě podpoříme i dobravské veterány. Vodu máme. Teď jenom rychle napojit ty C-čka. Ještě nemáme připravený levý proud. Teď už se to povedlo. Napravo už čekáme do terče, nicméně pořád se nepovedlo napravo sražit až teď. A ještě naleva. No a jak jinak, roková mašinka hraje moravičanský miláčku. Takže, tak jak první pokus zvušel, a druhý se úplně nevyvedl, není voda. Takže až teď, že voda dopředu, prorazíme za teplo. Veteráni jdou tady v Moravičanech, v druhém pokuse, klasický požární útok, bez jakékoliv překážky, bez napojování někde, tamhle, takže klasický, hladký požární útok. Můžeme se těšit na první čas podání veteránů z Palonína, trošku jsme tam měli problém s vodou, ale to už se povedlo vyřešit. Všechno bylo v pořádku, já jsem to viděl. Vyběhají, někde jim podraste nohy nebo něco. Vápneme na hlídku. Vidíte, že krásně běží. Pravý kroub. Start naprosto v pořádku, úplně ukázkově. Všechno dopředu spojeno, všichni čtyři závodníci dopředu. To vypadá hodně slušně, Bčka se povedlo rozmotat. Dopředu natažená, máme veteráni z Dobravice mají taky vyběhnuto ke svému druhému a zároveň poslednímu pokusu. Prosím, kusy. Máme problémy s hodou, ale teď už je tam. Já jsem v pořádku.
Pojďme pozbudit i kolegy z Lišnice. Zase pravý program trošku s problémama tady. Ale on to určitě dotahá. Voda už letí dopředu. Bohužel Lišnice nemá úplně nejsilnější stroj, takže na tu vodu opravdu rozpustí. Tak já se mluvám, paroninský děvčata, mají vyběhnuto. Trošku tam zase to jdeme na spoj samice, ale to chce to pomenu. Všichni přes glavu, nikdo nemá na 40. Košiček už je v kádi dopředu, luxusně vyběhnuto, všichni 4 závodníci. Zároveň... Lečka má natažena. Rozdáváš na tež. Ženy z Líšnice, respektive Poladnice z Líšnice. Jiřinka Košíček bez problémů, žádná košíkovaná. Spoj samic taky. Toto bude pěkná voda. Podát, jak jsem říkal, v prvním kolesu. Myslím, že má slabou mašinu, ale pozor. Dokonce tam závodníci na pravém proudu to dělá i tenhle ten slabší stroj. Bohužel nebylo dokonce až teď, co je všechno zpořádky na tačí to, teď co sražený. Holky skopily všechny taky přes globus. Žádná z nich nemá na 40. Levá proudačka hodně rychlá, teď už je základní všechno klíč, ušičeně na voně. Prošel to tam zdržení na košičku, ale teď už je to všechno v pořádku. To mi chodí? Pojď. Ale holky samozřejmě dokončí svůj pokus, respektive se potom o to minimálně pokusí. A teď se ty ruce vždycky hrozně plesnou. Čas 21,97, veteráni z Dubravice! Je to vo vteřinku vylepšený rekord, takže příští rok, Roman říká, že se můžeme těšit na 20. Romane, gratuluji ti. Se za čas 29,80 odváží ženy z Klepiny! Na 64 jeden a studenou loučku.
veteránům z Moraviče! No tak na dálku gratuluju nám teda. Odváží ženy z Klopiny! Mami, pojď, já si potřebuji vybrat, já chci tenhle, mami, ten neber, já chci tenhle. A jeme na střivrnou příčku čas 33,99. Ženy z Polonina! Jasno, jo? Čertice z Moravičan! Já jsem myslel, že to je pro moderátora. Tak ne, no. Takže i ten dortík, čertice z Moravičan, zlato dneska doma zůstala. Tím máme.